Osobne už som bol docela dosť frustrovaný z toho, že od toho zranenia, čo sa mi stalo v poslednom zápase, tak ubehla nejaká doba a naozaj už som trénoval plnohodnotne a chcel som proste sa pripravovať už na nejaký zápas, lebo najhoršie, čo je pre fightera podľa mňa, keď trénuješ stále, ale s vidinou ničoho, že proste, že iba trénuješ. Že ono je akože jasné, všetkých nás to baví a všetci to milujeme, ale určite sa ti lepšie maká, keď vieš, že ťa niečo čaká a není to len tak pre nich za nič, keď to poviem takto. Takže už som bol taký docela naštvaný, že stále nič. Už som sa nejakú dobu hlásil o ten zápas. Brokolice, hrušky. Výhodu ako takú si myslím, že oproti mne mať nebudem mať žiadnu, lebo ať už robím MMA alebo ne, tak ten postoj tam k tomu patrí stále. Ja som postojom začínal, keď mi bolo 14 rokov, mám vyše 80 zápasov v thaiboxu alebo v K1, takže to sú veci, čo už mi nikto nezobere. Nepovedal by som, že to je bitka o Brno, lebo ja som z Přerova a to je skoro Olomoucký kraj. Takže skôr by som to pomenoval takú bitku o nejakú čest. Čo sa jeho tetovania týče, tak koľko má rokov? 25? Nebo nejak tak. A vyjadril sa k tomu tak, že to bola nejaká mladická nerozvážnosť. No, je to prezentované tak, že proste, že on je nejaký rváč a nejakým spôsobom taký grázl, což ja si myslím, že úplne není pravda a budem sa snažiť to dokázať v tom zápase. Ja som toho názoru, že keď si grázl, tak nemáš potrebu to prezentovať. No osobne si myslím, že som bol určite väčší grázl ako on. Určite. Nie, aj to je perfektné. Čo táto penička? Povedz, malý člověk. Se pojďme to tréninku podělat, ale. Trávím vlastně čas s přáteli, který probírám všechno nebo čistě hlavou. Od toho volného času mám málo, protože celý den v gymu mám tréninky, takže když mám nějaký volný čas, tak to trávím většinou na jídle. Tak samozřejmě půjdeme podpořit Radka na zápas, my vlastně s ním jezdíme na veškeré zápasy, tak vždycky jedeme třeba 2-3 auta a pořádnej kotel. Na ryby a na maso, na všechno. Jednoznačně od něho čekáme výhru, nic jiného tak nebereme, že ruchy? Přesně tak. Proto jsme tady, aby jsme vyhrávali. Vlastně. Já si myslím, že určitě působí jinak v ringu než v civile. Kdyby působil tak, jak v civile, nebo tak, jak ho my známe, kdyby působil v ringu, tak by nic nevyhrál. Vždycky dám předtréninkovku druhou, to je káva, relaxu na sluníčku. Jsou to poslední dny, takový sluneční poslední dny. A po oktagonu vyrážím do Chorvatska, kde chci žít takový druhý život. Vždycky jsem chtěl být u moře bydlet a teď mám tu možnost tam být nějak, takže to využiju a budu jezdit do Chorvatska často. Teď chci být tak 10 dní tady v Česku a 5 dní tam. Určitě tam si jíždějí borci z American Top Teamu z Zagrebu, jsou tam tvrdí borci a hlavně ty borce neznám, já tam trénuji úplně jinak, dávám tam na 110%, tady už ty lidi všechny znám a je tam prostě jiný vibe, lidi jsou jiný, mezi tréninky máme pohodu, jo, žádný stres, takže dokud jsem mladý, tak proč nevyrazit? I když to tak nevypadá, že to je Brno, tak to pořád je Brno. A je tady krásná příroda a to já miluju. Sem chodím běhat, rybařit a vyčistit si hlavu od všeho. Proč přezdívka Hezone? Vzniklo to tím, že jsem měl první svůj profi zápas proti Vaškovi Šťastnému a on jich měl 20 už a byl celý potetovaný, zízvený a plešatý a začal mě nazývat Hezone z Príglu, jelikož já nevypadám, co si budem říkat, nevypadám jak zápasník. A já jsem nechtěl mít žádnou tvrdou přezdívku jako drtič kostí, Jakub urval hlavu, dohnal, a to se vůbec ke mně nehodí. Napsal jsem si scénář zápasu, který si furt neustále v hlavě promítám, jak jsou tam samozřejmě zkousnu ego a v tom seznamu je i napsaný, když věci nevídou, že jak mám reagovat, prostě připravit se na nejhorší a pak to vždycky skončí dobře. Takže já si to promítám, jak kdybych koukal na film, já mám 3 stránky popsané od začátku kola, od začátku minuty, všechno, co je, jak by ten zápas měl vypadat, nebo jak možná bude vypadat. A promítám si to, teď už to srovnávám v hlavě, hodně vizualizaci jedu. Jak říkám, dal jsem do toho fakt teďka všechno a 3 tréninky denně, každý den sparingy, ať v wrestling, grappling, postoj. Myslím, že jsme dobře připraveni. Už jsem říkal, že jsem byl 10 měsíců v Thajsku a tam jsem měl třeba 4 tréninky denně, tak tam jsem se naučil chodit na salzu a bachatu a učil jsem se tam masáže. Davida Moona vnímám jako hodně kvalitního zápasníka, má strašně dobrý oko, má dobrý reflexy, co jsem nakoukal, tak všechno to upadá postupem času. Což znamená, že
mu to nevydrží celý 3 kola. A když mě trefí nebo tak, hlavně nespanikařit, aby on se nestal lovcem a já kořistí, toto se nesmí stát. Ale jako Marka vnímám s tím nic osobního k němu nemám. Líbí se mi, jak vystupuje. Určitě je to kvalitní soupeř, má víc zápasů jak já, ale tady jde o čísla, tady jde o to, jak se k tomu to postaví a já tam jdu vyhrát. Sledoval jsem jeho cestu na oktagon, tady viděl jsem je, myslím, on je 8. na oktagonu, ale jak říkám, jsou to jenom čísla, já jsem připravenější, mám lepší tým, takže já vyhraju. Já jsem se narodil v Brně, jsem rád, že jsem z Brna, teď se určitě těším. Bude to na rondu, kde bude, myslím, přes 10 000 lidí. To je atmosféra, to bude brutální a těším se jim tam všichni podpořit a já udělám pro ně pořádný zápas a bude to parádní, těším se. Větší výhodu asi budu mít určitě. Teď mám za sebou skoro 11 zápasů v malých rukavicích, za sebou 11 vyhraných, když počítám oktagon, kde mě okradli, takže určitě mám výhodu. Radek je jako super člověk, jako sportovec úplně perfektní, známe se už spoustu let. Radek je velice divoký zápasník a to jste určitě viděli při zápase, takže uvidíte sami. Navíc Marka znám velice dlouho, ještě když byl v Přerově, takže úplně normálně, tak jak na všechny soupeře. Není to nic speciálního, každý je to jenom člověk a je to jenom zápasník. Příprava proběhla v pořádku, až na to, že jsem na 14 dní vypadl, protože jsem měl, v loktu jsem měl vodu. 2krát mi to vytahovali, ale to mě neohrozí a já bych zastoupil i s jednou rukou, takže vyhraju. Proč underground? Líbí se mi malé rukavice, cítím se v tom dobře, je to určitě víc atraktivnější než ve velkých rukavicích. Určitě moje nejsilnější stránka je hlava, věřím si, trénuju, takže nemám proč nevěřit. Jdu tam sebevědomě, jdu tam vyhrát, jdu tam pobít, rozbít to a udělat agresivní zápas.